Ty vole, prostě řekni Jalovec Milavče, ty vole, a... Janovec, ne Jalovec, ty debil. A jedna, Já mám říct, že jsem Jirka. Ne, dobrý den, já se zavolám, já jsem nějaký Jalovec. Kupko, tady Jiřík, mám vysoký bingo. Dělej, dělej! Hej, ale dělej, Ty vole. Dáme další time. Dobrý den. Dělej, nejde. Ne, potom já jsem si uklidnit. Tak se nikdo nesmějte, jak je to... Dobrý. Se smějte, kára. Hej, tak dobrý no. Hej, ale to nejde se nesmát. Myslíte na něco špatného, třeba že vám umřel pes? Dáme další time. Dělej ty kurzy. Dělej, ano, dělej. Dělej. Nebudu volat, vole, hej. Dělej. Dělej. Ne, už to už to. Už je to zahraný, už jim voláš. Jo, nehá si. Prdele, kámo. Co je mám Už se nesmějte, prosím. Jo, dobrý den, tady Jalovec, nefunguje mi internet. Milavče, Vy se posílejte technika, to je úplně na hovno. Hej Jo, jo, Milavče. Janovec Milavče řekni, vole. Tak já tak neposílej technika. To je úplně na Hej, a když se tě zeptá na barak, to řekni Milavče 125, hej jo. Kurde, já nemám signál. Jak to ne? 25 jako 25 pokusil, takže jdem, Jiří svoje. No, Milav pověděl 125. Nemám signál, kámo. Hej, tak vylež na nějaký strom a začni volat. Hej, ale vem tam koma, my to chceme vyvidět. Hej, dělej. Ty vole, jsi nějaký Spiderman nebo co? Prodlužovák, ne, ty vole. Ty vole, No, to je protože máš tady ty úplně. vole, tady. Dělej, pojď, Jala, pojď. Nejdu, vole, co postane. Hej, dělej, ano. Dělej, máš už 4 minuty. Dělej, máš 4 minuty. Ty vole, já se posadu, jestli mi řekne nějakou pesačku. Hej, tak ano, už je zavolej. Já ani nevím, co má z internet, chodí, že mají víc. Řekneš, vole, dobrý den, tady Janovec Milavče. Vole, se tě ptá, co potřebujete, řekneš, vole. Mám vysoký pingy, píčo, vole. A voda řekne, no my to nahlásíme technikovi, který se nám ozve, to je celý, vole. Dělej. No a jako to bude budovat já, co a potom? Řekne, vole, moc, toho pak dáš mě přes TSK, vole. Jo. No tak dělej, po. Nejdu. Pobol. Posranej. Hej, Jsem ale na chatu, já jsem dělej. posranej. Ty vole, dali jsme kvůli tebe time. Ale to uděláme potom, hej, já jim zavolám Hej, potom. Hej, ty jsi Ne, ty hotovej, vole. zavolej jim teď. Ty to neuděláš Ty ani vole. potom, vole, Hej, ty to jsi jsem posranej. neviděl. Janovec Milavče. Jo, už jsem tak podesátý, pojď. Taky ten totální záchvat u toho mobilu, když řeknou dobrý den. Dělej, pojď. Ráš. Máš něco zasraný zelený Dobrý den, tlačítko. to je Janovec Milavče, já mám problém s internetem od vás. Ano? Milavče. Jo, 120 net. No, jde mi to, ale stahuju strašně pomalu a mám... nedostanu se ani na e-mail. Řekni vysoký No. pingy, ty Vysoký debil. ping! Jasný. Řekni vysoký ping. Jo, ne. On to posral, Jo. on posral. 777 On folnej operátora. 207 772. Jo. Jo, dobře, jako naplánu. Ta kráva to pošle Knikovi. Dal si mu aspoň moje číslo. Ty vole, já mám tvoje číslo, od kdy vole? Já jsem jí tak Tak já chtěl ti řeknu napsat, ale svoje ona... číslo. Já ti řeknu svoje číslo. No, To je ale pozdě vole, já už Hej, ty jsem jsi hotovej, on již nadiktoval. On ti, Já ne, si- ale on to ne, zavolá mu technik a řekni zavolej na tohle číslo, vole. Ty vole. No, tak ale... Prej, já není to, nejde mi e-mail, takže se neotevírají stránky, já už jsem se chtěl smát. Ale ty neřekneš, že máš vysoký pingy, ty vole, ty řekneš, že strašně pomalu stahuješ.
No teď jo. Hej, ale kámo, ono, ale rychlost internetu a ping je úplně co jiného, ale opravdu. Ty jsi úplně hotovej. No, bude nějak. Hej, mě to Já se stavuje začal normální panikařit, rychlostí, Když tak chápeš, tam ale... zavládá já. Vy jste si začali Jako smát, jiný vole. halové. A co, vole, tady já? Já jsem se málem posral z A toho. zase líbí mu jo, co mi nejdou pingy Prej, prostě. Janovic Milavče. A Než se co, to Milavče? vyjmenuje, ne, tomu nejde e-mail. Prej. Co, Já Milavče? nemůžu ani otevřít e-mail do píči. Začali jste se začali smát tak debilové. Krávo, když řekneš takovou Prej. sračku. Já jsem si málem nezapomněl na ten tvůj ten. Na takové popisný číslo. Kde Prej, vidíte, jo, Milavče? Janovec To bylo Milavče. super. Milavče, já čekal, že bude říkat jenom Janovec Milavče, co máte s internetem, Janovec Milavče. Já čekal, ty krávo. Hej, napiš mi ten tvůj, dej mi číslo to tvoje. Do piči, já to vím, já si kurva. Tak dělej. Ty nevíš ani své číslo, ty vole. Ty tě mám chvilu. Jako Děkuju. nejde mi ani otevřít e-mail. A Ty píšete vole, ale správné, ty jsi a debil, píšete kámo. správné Řekni mi heslo. to. Řekni mi to. Hej, a proč si neřekl, vole, že chceš, vole, jako že mám vysoký pingy, vole. Já jim to řeknu, až budou volat po druhý. Až ti volá technik. No teď ten technik Hektik bude ti ptát, zavolá. co s tím mám. vole. Hej, škoda, Jo, že já- bude volat až zítra, ale. Tak to je v hajzlost. Nebude, on že to hned předá technikovi. Píč, já mám vybitou Rychlej, baterku, bance. kurva. Já si kozy. A on nebude hned volat, neboj. Ne hned, ne, ale Ty kde uvolal? Kopa u těch plenic. Mekáč, malý. Tak, a kde jde tam? vím, já jsem řekl to, co říká Pléša. Vždycky to fungovalo. Ty vole, tady sekají trávu, ty vole. Tím hovno. Venku u tebe. Ne, doma! Hej, alo? No, Víš to číslo teda? jo, můžeš. Počkej. Ne, ještě mi řekni, že jsem to smazal. Ne. Vydrž, jo, vydrž, jo, vydrž. Jo, ty držím. Ty neznáš své čísla na spamě? Ne. Ty vole, samý sračky. Nebo počkej, já tě prozvoním. Teď nemáš kredit. Však právě, ne? Není skopa. Ještě ani Ty vole, prozvánit, ne? hej já kámo, sorry, já to tu nemám. To nemáš. To svoje číslo. Ty děláš kozy. No, Hej, před no tak si bankou, budeš jo. bavit ty, hej. A když řekne restartujte router, tak řekneš Jirko restartuj router. A půjdu restartovat router. Minus malý. Hej, Ty hej, vole. co nějaký? To nejde, kámo, musí to... Někdo jiný volá, vole. Je to bůřt. On nezná své číslo, to je hotovej. Tak to je případ. A nemáš ho někde napsat, dej teba. Nemám. V SMS-kách jsem to mejval a nemám to už. Ty vole, to se musí nějak zjistit. Hitla skopa. To si děláš video, já hitnu na A, velký, a ještě skopu, ty vole. Z garáže. A on je tady, ty vole, nepe píča. Mac, minus. Mac. Minus Mac? Karata je mrtvý. Hej, a ty A je debile, já to kytar. vidím od dalších, vole, 3 vteřiny, 4 vole. Snap shifteš. Hned jsem ti Řekni mi volal to číslo číslo, segra. vole. Vysoký No tak to je jalové. super, vole. Minus Takže- snapa? Jo. Káro, Takže oni budou volat mě, vole. A potom jim zavolá Jirka Jalovec, pravej, vole. Pak jim zavoláme zase, hej co, 3 jalovci. Tak řeknu, že to je třeba pracovní mobil, to se dá ještě. Tady je lovec. Ne, Jalovec. Šli jsme Bčko, že jo? Tak to je dobrá, skopana s tevem, vole, laker, vole. Ach jo. Dělal no Tam- zoom. Ano, Hej, já prostě nikde to číslo To je nemám, hovno. sorry. ani tvoje ségra ho nemá. Ty vole, ta tu není, vole, já jsem si myslel, že přišla, Hitlej nepřišla. na B, hej Jaucíka, hit. Minus na A. Ono přišlo, ono ne. Co, čumte na to? Lol. Číte? Čum?
Čuma teď, na Dexteru jde, čum tady přesto jde. Je někdo, kdo to fouká brutálně. Jsem já, Jirka, jsem běžel. Minus. Na midu. Hej, já 3krát hitnu, ty vole. Co to sro? Na spawnu snipa. Chtěl bych jí spacifikovat. Mně se líbí károvost gameplaya. Luck? Luck play? Víš, úplně nic play, že nehraje. Ty vole, já hledám v telefonu svoje číslo, vole. To radši není, bude to důležitější než tohle. Ty vole. Já si dám simku, čepko. A co máš za operátora? Vodafone. A není tam něco jako, že to? Jak zjistíš svůj kredit, nenapíšou ti aktuální zůstatek na tomhle čísle, blablabla. Jak to vyjde? Hej, mě to spadlo, kámo. Kde víc úplně. Oni mu to vypli úplně. Ne, Teda vlastně hej, já nemoc tam nahrávám tady. Hej, ten to je takové texty.